Proč se řeky zakřivují? Ve srovnání s potoky s divokou vodou, které se řítí z horských úbočí, se mohou meandrující řeky plání zdát krotké a líné, ale horské bystřiny jsou omezeny údolími se strmými stěnami, které vyřezávají. Jejich dráhy jsou doslova vytesána do kamene. Na otevřených pláních tyto kamenité stěny ustupují měkké půdě, což řekám umožňuje přesunout břehy a nastavit vlastní neustále se měnící dráhy k moři. Dráhy, které téměř nikdy neběží rovně, alespoň nenadlouho, protože vše, co je potřeba k tomu, aby se rovný úsek řeky proměnil v zatáčku, je trochu narušení a hodně času. A v přírodě je obojího dost. Řekněme například, že ondatra si hrabe doupě na jednom břehu potoka. Její tunely tvoří útulný domov, ale také oslabují břeh, který se nakonec začne hroutit a propadat se do potoka. Voda se řítí do nově vytvořené prohlubně, smetě volné nečistoty a prohluben ještě více prohlubuje, což umožňuje, aby voda proudila o něco rychleji a smetě trochu více nečistot, a tak dále a tak dále. Jak je větší část toku odkloněna do hlubinné jámy na jednom břehu a pryč z druhé strany koryta, proud tam slábne a zpomaluje se. Protože pomalu tekoucí voda nemůže unést velké částice, které dokáže unést rychle se pohybující voda, špína klesá na dno a hromadí se, dokud se nestane novou zemí na vnitřním břehu. Mezitím rychle se pohybující voda poblíž vnějšího břehu protéká ze zatáčky s dostatečnou hybností, aby se přenesla přes kanál a udeřila s ní na druhou stranu, kde začne tvořit další zatáčku. A pak další a pak další a pak další. Čím širší je potok, tím déle trvá proudění proudu, než dosáhne druhé strany, a tím větší je vzdálenost po proudu k další křivce. Délka jednoho meandru ve tvaru S bývá asi 6x větší než šířka kanálu. Malé, drobné meandrující potůčky mají tendenci vypadat jako miniaturní verze svých větších příbuzných. Dokud nebude nic stát v cestě meandrování řeky, její křivky se budou stále více a více zakřivovat, dokud do sebe nenarazí. Když k tomu dojde, říční kanál sleduje přímou cestu dolů z kopce a zanechává za sebou pozůstatek ve tvaru půl měsíce nazývaný mrtvé rameno neboli jezero. Pokud se ti video líbilo, zanech like a odběr, aby ti neunikl další content.